Dneska budeme pokračovat na fasádě, jak se říká, dneska by to šlo. Akorát já jsem trošku přemýšlel a nakonec jsem se rozhodl kvůli designu, že nahoru půjde obklad z cihelných pásků do té vrchní části a dolů si potom ukážeme, jak se dá zrenovovat brizolit. Ale to až v některých jiných libovkách, protože tamhle nám zbyl jeden štít a na tom si ukážeme, jak je potřeba připravit podklad právě v momentě, kdy na zateplovák chcete použít cihelné pásky. Na úvod řečí bylo dost, jdem se do toho pustit a vy vítejte u libovek. Co se týče kotvení, tak tady v tom případě, kdy budeme používat pásky, se musí začít úplně jinak. Což znamená, nejdřív musíme zapěnit všechny mezery, které jsou větší než 2 mm, ale pozor, ne větší než 5 mm. Očistíme nástroj, necháme zaschnout a jdeme se pustit do broušení. Vezmeme takovejhle škrabák a pomocí něj srovnáme případné nerovnosti. Tohle už taky známe, teď je potřeba pořádně očistit plochu, můžeme košťátkem anebo kompresorem. Jedna dobrá rada, když chcete na kompresoru měnit koncovku, tak je dobrý si tady snížit tlak, abyste to z toho vůbec dostali a zase to mohli naklapnout. Když máme očištěno, teď už jenom půjdu ofouknout sebe, tak se můžeme pustit do olištování. To znamená, sem dolů musí přijít zase taková lišta s okapnicí, samozřejmě i s tou perlinkou. A tady si připravíme rohy. Tady klasicky navlíkneme tu lištu za ten plech. Tohle je dobrý na konci zastřihnout klidně nůžkama. Lepší, než to dělat jenom nožem. Máme připraveno, jdeme míchat lepidlo. Dáme si 3,25 litru vody, to už známe taky z minula. Nasypeme si půlku a rozmícháme elektrickým míchadlem. Pořádně rozmícháme a když máme rozmícháno, tak necháme 5 minut odstát a pak to promíchneme ještě jednou. Přimázneme lepidlem tady tu okapnici. Ideálně použít 10 zub, respektive hladítko s 10 zubem. Takhle přitáhneme a hlavně stáhneme tu stěrku tak, aby nám nikde nepřečnívala, jelikož potom budeme do toho vlepovat perlinku v ploše. Tady už nasadíme jenom takhle tu část s tou okapničkou. Když máme namazáno, nasadíme roh. Teď je potřeba vzít vodováhu a tu hranu si pěkně porovnat. Rohy máme, jdeme teďka si uříznout perlinku a tuhle plochu celou musíme zatáhnout do perlinky. Dobrý je si to položit někam na volné prostranství, se mi tady hodí ideálně dlažba a překrývá se už vždycky 10 cm, nezapomeňte. Vždycky, když budeme řezat, tak stačí se chytit odlamovacím nožem takhle do toho oka a když pojedete lehce, tak vám ta síť bude hezky držet
tu vzdálenost. Vezmeme natahovák, opět se zubem 10 mm, natáhneme si plochu, jak máme velkou perlinku, vložíme ji do toho a přitáhneme. Vždycky je dobrý tou rovnou stranou hladítka natáhnout celou plochu, aby se ta stěrka dostala úplně všude a tím zubem pěkně projedeme celou plochu. Vezmeme perlinku, nezapomeneme, že se musí i dole překrývat u té lišty. Hladítkem rovnou stranou do takového stromečku, to už jsme si taky ukazovali, přitáhneme. Vezmeme takovýhle motýla, neboli špachtly, chcete-li stěrku, má 60 cm a tím se to takhle parádně dorovná. Nemusíme hladit zase úplně do roviny, stačí to jenom tak stáhnout, protože budeme přece jenom dělat ještě jednu vrstvu, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Když máme nataženo, necháme to teď trochu zaschnout. Důležité je stáhnout tady z té okapnice přebytečnou stěrku, aby nám tam nezaschla. Teď dojde na samotné kotvení. To je právě rozdíl oproti tomu klasickému systému zateplováku, kde se musí přikotvit polystyren, dají se tam záklopky a pak táhnete perlinku. Ovšem, když budete fasádu potom obkládat, jako v našem případě cihelnými pásky, tak máme dvě možnosti. Buď natáhnout první vrstvu perlinky, poté kotvit pomocí talířových kotev, a to hned do živýho, 8 kotev na metr čtvereční, a potom natáhneme ještě jednu vrstvu perlinky do lepidla a tím si to celé srovnáme. A pak jako druhou možnost můžete použít takzvanou pancéřovou perlinku, což znamená, že ona má užší ty oka té síťoviny. Natáhneme jako v našem případě jenom jednu vrstvu perlinky, přikotvíme a můžeme obkládat. Osmičku, vrták, navrtáme prohmoždinku, 8 kotev na metr čtvereční, připomínám. Jsou to úplně stejné kotvy, které jsme používali ty zapuštěné, ale pozor, teď je nebudeme zapouštět, to znamená takhle nasadíme a dotáhneme jenom ten talíř. Máme přikotvíno, což znamená, že si jdeme namíchat další stěrku a přetáhneme tu druhou vrstvu perlinky. Stejný způsob, natáhneme vrstvu rovnou stranou hladítka, teď si dáme na stranu zubu a stejným způsobem natáhneme jako při té první vrstvě perlinky. A druhá vrstvička je kovíno. Do stromečku přitáhneme a opět tou naší šavlí neboli motýlem srovnáme. Takhle máme udělanou přípravu pro lepení cihlových pásků. Necháme zaschnout minimálně týden, protože to musí vyzrát, no a potom na to můžeme ty cihlové pásky v klidu nalepit. Jdem si namíchat maltu k lepení těch pásků. Míchá se to úplně stejně, jako jsme si míchali teďka tu stěrku, to znamená dáme vodu do toho lepidlo a zamícháme elektrickým míchadlem. Pořádně rozmícháme, úplně stejně jako u stěrky, necháme teď 5 minut odstát a pak ještě jednou zamícháme a můžeme jít lepit. Vybral jsem si takovýhle odstín, říká se tomu safír. Tady máme podklad, který je pevný, suchý, což znamená, že není třeba teďka penetrovat, vzhledem k tomu, že je to čerstvé lepidlo. To znamená, kdybyste měli třeba lepidlo, který necháte na tom domě 1 rok klidně a víc, tak potom je potřeba to spenetrovat, abyste sjednotili nasákavost té plochy, aby na tom potom ty pásky dobře držely. Hřeben 8, natáhneme plochu jako při stěrce
Naneseme vždycky jenom takovou plochu, kterou stihneme obložit. Naneseme takhle na zub a projedeme to tím hřebem. Teď je dobrý si vzít takovouhle malou žici a tou si vždycky mázneme ten daný pásek, tak jako kdybyste mazali svačinu. Nasadíme a dáme ho tam, kde chceme přesně mít tu hranu, což je tady. Stačí jenom tak přitlačit a ono se to hezky přitáhne do toho lepidla a protože to lepidlo má dobrou počáteční přilnavost, pásek už bude držet na místě. Pořád stejný dokola, vždycky namáznem, jak svačinu a přitiskneme. Takhle dáme ten roh na vazbu, tohle doměříme, dořízneme a přilepíme. Úplně nejlepší, že vezmete cihlu, přiložíte, nakreslíte a říznete. Takovýmhle způsobem budeme pokračovat pěkně řadu po řadě a musíme obložit celou stěnu. Myslím, že to jde ale docela báječně. A ještě jedna důležitá informace, když budete dělat technologickou přestávku, protože já myslím, že dneska už je toho tak akorát, tak je potřeba pomocí toho hladítka odříznout takhle to lepidlo, neboli tu maltu, aby jsme to měli čistý a připravený zase na další den. A zítra můžeme tady úplně v klidu zase natahovat maltu. Řeknu vám, že už se nemůžu dočkat, až to bude úplně celý obložený. No a jestli se pustíte do takového obkladu cihelnýma páskama, ať se vám to vydaří. Mějte se báječně a zase příště u Libovek.